Yeah. Mladá krásná holčička, modré očička, blondiace vlásky, běhá po zahradě, hraje si s kamarády a cítí se tak šťastná za trochu lásky. Potom škola, první hodnocení. Yeah. Kdo je hezčí, komu rostou prsa, kdo má hezčí ošacení. Začne cítit, že není tak pěkná jako ta druhá. Někdo jí řekl, že je hnusná. Poprvé uvěří tomu, že si musí rád bacha, jak vychází z domu. Že je důležitý její vzhled. A tak začne make-up řasy. Úplně nový svět. A tak každou fotku, než ji někam dá, musí kontrolovat, aby byla dokonalá. Chce prostě komplimenty, cítit se krásná a už žádné bolestivé připomínky. Ocitá se v pasti, více selfie, více sexy, více slasti. Najednou make-up už nestačí, protože ty, co mají méně oblečení, jsou více populární. Chce taky trošku pozornosti, a tak je ochotná ztratit trošku důstojnosti. Najde si fotografa, rozepíná blůzu a stává se pak otrokem toho bludu. Že její krása rovná se její tělo a její hodnotu určuje, kolik kluku by jí chtělo. Takže zbytek života, stres, strach, schovávat přirozenost a pravou tvář. Prostě se jen snaží chránit, protože už se nechce nechat nikým zranit. Už nechce zažít znehodnocení za to, jak vypadá. Být sexy je její ochrana. Ta cesta není lehká. Já bezpečí hledám. Celá společnost je pěkně na hlavu. Nechali jsme si zdegenerovat povahu. Podstatu ženy, máme hrozný návyk. Média, sociální sítě, lidem blbnou hlavy. Samé sexy tělo, fitness, tehna, prsa, zadky. Sexy celebrity, modelky, zpěvačky, které jsou za slavu vděčné. Jenže všichni víme, že ty fotky nejsou skutečné. Ve skutečnosti jsou vnitř prázdné. A po svobodě od těla jejich duše práhne. Tvoří falešný ideál ženy. A mladé holky se dívaj a deprese je stíhaj. Že nemají tělo jako oni taky. Jenže neví, že oni jsou ve stejné pasti. Známe, prostě chcou jenom přežít. A začali hrát hru, buď sexy a budeš bezpečí. A média, sexy ona, sexy tamta, přibrala zubla, všechny trapné keci. Stejně jako rapeři, co točí klipy sexy. A mladí se řídí jejich hloupými texty. Zatímco ti krásní si svoji pozornost drží. Miliony mladých žen trpí. Anorexie, bulimie, duševní nemoci. Mám stovky zpráv od mladých holek v depresi. Všechny holky, dámy a ženy, věřte, že váš vzhled až tak podstatný není. Je mi líto, že musíte zažívat ten tlak a mít furt ze znehodnocení těla strach. Jsi krásná tím, jak jsi hodná, milující, ochotná, dobrým věcem nápomocná. A přes všechno to šílenství já vidím, že jsi krásná v lobby tvojí duše. Ta cesta není lehká.